sing to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lies, so you can see what you do. Christmas, every time we start. Já vás tedy vítám na tomhle tom streamu, kde budeme pokračovat Batmanem. Děkuji moc za všem, co jste tady, zdravím vás. A jo, Sesko tady rozhodně nebude, takže s tím počítejte. Dáme si jenom Batmana, doufám, že se tedy na to nebudete ptát. A já to rovnou spustím, až najdu, kde ho mám. No tak, šup, tady. Mám to tu. Jdem na to. Jak se ta písnička jmenuje? Control od Unknown Brain. Nevím přes co, já myslím, že to jsem to streamala minule přes monitor, jestli se nepamatuju správně. Určitě se uložil ten zvuk. Uvidíme, jo. Koukám, že to streamuje, že to je rovnou přes monitor, takže to ještě přenastavíme. Velevážená Romano, nazdar! Nvidia. Tak. Ham. Mám tam kušenky, aby se neřeklo. Nicméně, já ho přenastavím. Tak jsme skončili. Jo, ale to si přenastavím, že mám vidět monitor, jo. Takhle. A ten zvuk je možná v pohodě. Mám se v pohodě, celkem. Jde to. Vždycky by mohlo být líp, ale jde to. Tak. Já jsem si jistá, že jsme skončili. A co máme dělat? Nic obří výrobní zařízení v botanických zahradách. Tam nějak nešlo přeskočit, pokud se dobře pamatuju. Já pořádně tady nevím, kde jsme... Čau, RHB. Nevím, kde jsme pořádně tady skončili. Uvidíme. Už právě. Ach jo. Hem. Musíme jít pryč. Vidíme, co to udělá. X-ko? X-ko, jo. Zase se budu muset vzpomenout na to úžasné ovládání. Taky umím, žabko. A tady jakoby nic? Tady. OK. Dobře, tady jsem nebyla. A to je chyba, tady jsme nebyli. Jde to, ale říkám, mohlo by být líp, tak asi jako vždycky. Oh. My family's killer stood in front of me. Years of therapy have deemed him sane. I was proud to see him walk free. In exchange for his liberty, the state required only a signature. He talked about wanting to walk in a park, how he longed to feel fresh air on his face. And then he took my father's fountain pen and killed my secretary. As he was subdued, he screamed out, pleading for forgiveness, for pity. But I had none. I watched as guards beat him to a stain on the floor. Okay. Pojďme dál. Já se to ukazuje na mapě. Neukazuje. Vidíme. Jdu dál tedy. Show me what you got. A to bylo všechno. Takže my musíme na zpátek. Nebo... Asi musíme na zpátek.
ten typ jak mluví jako Joseph C. Neznám, bohužel. Zkusíme vyjít, uvidíme, co to udělá. Jak největšího žruta. Tady ty otisky nejsou nikde. A hele. Come on. Tak. Zdravím, zdravím dočky, zdravím Vojtu. Jsem ráda, že jste tady. První záporák Far Cry Spawned New Dawn. Ah, ok. Far Cry je mimo mě, takže... A glorious realization of my true destiny. My family's killer perished in an unfortunate accident. These animals cannot be cured. Like dogs, they only respond to discipline. And if that fails, then I was afraid accident would have to continue. Tak. Já jsem ho teď moc neposlouchala upřímně. Nějak, ale to je jedno. pojďme teda zpátky dovnitř a podáme podle těch otisků a uvidíme, co tam vymyslíme. Objekt mimo dosah. Jo, to jsme řešili už minule, to se musí nějak takhle. Příliš malý objekt, to bude tam to, že jo? No jo. Teďka si opravdu dobře ukryt. Vládli jsme to, to je hlavní, nebryč. Trovin Dagmar, doradčí záporáky, ty kráso. Záleží jak v čem, měla by si zvážit, že jsem tu vypnul kvůli tobě mafii. O můj bože, ty jsi vypnul kvůli mě mafii. Ty krásko, tak to asi mega vážím. Jsi mohl rád při tom mafii. Čistě hypoteticky. Nicméně k mafii mám tam ještě DLCčko Joa. Takže... To jsem nikdy nehrála a mohli bychom se na to mrknout. Tak. Kvaky kvak. Tam myslím, že nic není. Tam jsme opravili nějakou tu blbůstku. Mně to jedno, když je to dá. Oh, kamo, ta Harley Quinn je normálně uchyl, ona tady všechno prostě šahá, víš co? Ona jde a prstama šahá po zemi, protože proč ne? Papám sušenky, ale upřímně, já nevím, jestli to děláte taky, ale my když babičce zbyl nějaký krém od něčeho prostě, tak jsme vždycky vzali babička. Vzali jsme bebečka a namazali jsme to tím krémem. Tady někdo z Ruska, neumím rusky ani azbuku. Takže asi ne. Kmo, jak jsme se tam dostali? Hej. Halo. Tady tudy já jsou slepíš. Harley Quinn stejně jako Joker jsou psychopati. Tak Harley mi třeba jakoby nevadí. To se mi zároveň i líbí. Ale tam jde spíš o ten jejich příběh, ten se mi tam líbí. Ale nicméně jinak já úplně jakoby nemusím záporáky. Záleží jak ty jaký ty záporáci jakoby jsou. Třeba ve filmech, ve filmech o Batmanovi, tak se mi tam hrozně líbil ten starý Joker. Jak prostě úplně dokonale hrál Mindfuck Game. Takže to bylo skvělý. To se mi mega líbilo. No, tak to tady obejdeme. Halo, ptám se, jak se máte. Už jsem odpověděla, že jde to. Jsou Batmany. Nazdar. Exil.cz, moc děkuji za odběr, vážím si toho. Doufám, že tě budu bavit dále. Tak. O, tady vlastně nemůžeme, tady musíme skákat. Ano, vím, říkal si to minulé, pane, netopěj roku. Tak hop. Nevadí, že tady nemůžete skákat, že se jakoby musíte jenom rozběhnout, držet mezerník a on skočí sám. To mě je takové méně sympatické. Hele, tam potřebujem!
Jo, jsem potřebuju. Pojď. Tuž to jsem křeček. Asi jo. Tak. Super. Nic víc? Ok. Zvolatej si mě? Možná. Zdravím Noxusy, takže tahle se jmenuje... Počkej, takže ta... Jak se ta hra jmenuje? Máš to v názvu? Na co je? Na hraní? Mám se dobře. Ok, seká se mi stream, tak to refreshni. Jak se dostala k natáčení? Kamo, ty máš docela dost dobrou posloupnost tvých myšlenek. Hezký. Natáčení to ani nevím. Nebo jakože prostě... Prostě jsem se k tomu nějak tak dostala. Je tady 32, moc děkuju. Tak. Máme tohle, co jsem potřeba se sbírat. Můžeme jít nahoru. Sušenky, papam. No a já jsem to nedopověděla. A ty sušenky, bébéčka, tak jsme vždycky lepili tím krémem. A to zase blbě, že jo? Haha, natko. Jsme lepili vždycky tím krémem. A pak se to nechá v lednice. A druhý den je to megasticky dobrý. A vždycky jsem na tím byla strašně závislá. Nedávno jsme, to nedávno, to bylo tak před pár měsíců, no, když jsem tohleto zase dělala. A teď bych si zase dala třeba nějaký cupcake, nebo prostě něco sladkého. Fakt jako v poslední době mám hrozně chuť na nějaký pořádný dort. Prostě fakt jakože šlehačkovej dort. Člověk, co prostě nemůže laktózy, jo, tak vám řekne, že by si dal šlehačkový dort. No, jakože můžu, ale prostě je to horší. No comment prostě. Jak bych mohla začít? No prostě začíná zášet, co ti na to mám říct? Ne, co chceš ode mě slyšet, jakoby. What do we have here? V zahradách není žádná převlékárna, takže mi to... OK. Nicméně tady jsme už byli. A tamhle ty otisky končily. Prostě z ničeho nic. Tady. No. A už pokračuje zase, dobře. Dobře. Tady. Co? Show me what you got! Děláme ty bébéčka. To je nejvíc mega dobrý. A co se s tím? Můžu to zničit, já to mám zničit. Tam na to frcla ten gel. No. To úplně nefungovalo, tak zkusíme rušičku. A, to by dávalo smysl větší, jo. Tak. Skoro. Bum. Tak. Ne, mám to. Bum. A teď ještě jednou. Come on. Já jsem hacker, tož to víte. Počkej, mám to. Good stream na fanpage. Aha, děkuju. Oh, penny fot. Tak to je jako krém na ruce, nebo jako krém na dort a tady vím hlava. BTF, jestli je krém na dort. Jdem. Fakt bych si dala úplně nějaký skvělý dortík. A někdy jsem otevřela ten chod tamhle, ne? Kde ses otevřel, se za mě, otevři se. Halo, ty to hraješ taky. Lol, už to tak bude. Jsem upřímně nedávala pozor, kdy se to otevřelo. Je to problém? čete? Dává se někdo pozor, kde to je. Což já jak si pozor nedávala a takhle to dopadá.
škyt. Jsem na panu Bříšek. Takže asi dobře. Páni Naomi. To je komentář krásný. Halo. Halo. To jsi nejlepší. OK. Tak už jsme byli, tady ne. Otevřelo se to u toho tam, kde si to odbouchla. Až tak, že jsem slepá? To. OK. To tak, když se koukáte do chatu a nedáte pozor na hru, tak to vždycky dopadá. To jsem ženská, to bych měla zvládat dvě věci najednou. Ale já jsem napůl babochla. A jo, tady, norma... Kamo... No tak, když to nejsou auta, který bourám, tak je to to, že neumím skákat. Prostě zapte mě někdo, dík. Yeah! Since you've made it this far, let me show you what I've cooked up. Dva bílí halkové. Jsem moc ráda, že jako tady budeme fajtit, takže jestli něco potřebujete udělat, to je v pohodě. Běžte si uvařit čaj, jo, běžte na záchod, v pohodě. Dejte si sprchu, na oběd, dejte si oběd, ok, všichni se uklidněte. A v pohodě. Až se vrátíte za hodinu, tak tady pořád budeme, protože je nebudu schopná zabít, ale to nevadí, takže berte to z lepší stránky, můžete si jít udělat potřebné věci, protože tady o nic nepřijdete. Takže. Nicméně, hrozně to řve, takže to stiším. Show me what you got! Tak jo. Dobře, jo, jasně, aha, aha, chápu. I get it. What? Co? Já už jsem zapomněla, jak se proti takovýmhle věcem bojuje, jo? Počkej, teď je ta šance, že jo? Mhm. No, teď ta šance asi úplně nebyla. Počkej, teď ne. Tak to si jdu se zahrát, Mafi. Určitě, času dost. Au. Počkej. Ne. No. Oh, ona ho majznul sám. Počkej, jakože teď já útočím. Oh. Ne, druhá strana, pojď sem. Hezky pěkně, Batman. Počkat. Ne. Kamoško, funguj. Tak. Už jste někdy jezdili na Hulkovi? Protože já jo. Je to teda low-costový Hulk, ale je to Hulk. Bang. Pač. Bang. No dobrý, tak. A teď můžeme rychle na toho druhýho. Bum. Ne. Nahoru. Tak. Hodnej. Au. Záda. Ne, počkej. Fotoč se. Tak. Ještě. Já ti šla kolenka, jasný, tak to může být vždycky. Počkej, jeden je mrtvej a teď. Tak. Jeden je skoro mrtvej teda. Teď už je mrtvej. Jupi, to šlo rychlejš, než jsem si myslela. Sudio. Tak. Nikdy se nechvalte, jo, protože... Ne, Natka se nikdy nemůže chválit, protože prostě takhle to vždycky dopadne, jo. Neříkej mi, že mě teď dokope jako ten jediný. Jdem pryč. Ne, teď ne. Proč mi... Kamo, když jsou tady dva, tak s ním byl menší problém, než když je tady jeden. Hej, moje logika, prosím. Excuse me. What the fuck? No pojď sem, pojď tam, ne. Já neumím rugby, neumím sport. Život je krutej. My tady fakt umřem. Hej, Natko, děláš si... Jebeti!
Jo, pozdě. Ty pryč, pryč. Já tady umřu, já tady umřu, já tady umřu. Ne, já tady umřu. Show me what you got. A máme tak na stejno hápek, jo? Sudej ho. Super, dáme jednu facku a jsem mrtvá. Pojď. Chytám, nechytám, neumím chytat. Dobrý, tak. Myslím, že by to neletělo na hlavu, protože kdykoliv tělo si vezmeme do ruky míč, tak mi to zůstane na obličeji. Spolužáci to dosvědčej. Sundej ho! Jo! A nevím. Ej. To je všechno, Jokere? Co? Jas. Dobrý, to se povedlo. K vylepšení. Průběhu komba zvyšuje blablabla, to nás nezajímá. Kritický úder. Stisknu tlačítko útoku hned po příchodu kombu úderu pro spoutání kritického. Sakronální sílu kombo. A upřímně tady ty nějak, ani mě to nějak to vylepšení jakoby nezaujalo. Třeba v Laře je to zajímavější za mě. Je to takový... Že Nevím, zkusíme třeba tohle. Nebudeme to řešit. A jdeme pokračovat. Tohle bylo docela rychlý. KO. Přesně. And you failed. Kádě, jako myslí tohleto, nebo zase tady vymýšlím kraviny. Jasný, znič to řadičem, díču. Ne, my chceme tohle, tak. Piripi, piripi, pip. Ano, to jsme měli zničit, tak to jsem rád. Barabim, barabum. Ula, chvakbor. I've destroyed the Titan production facility. But Joker escaped with enough to cause us real problems. Just when you think it can't get any worse. They've been using a Venom plant hybrid to create the Titan strain. The plant's the key. And there's only one person on Arkham Island who can help us. And what makes you think Poison Ivy will help you? If her plants are at risk, she'll listen. I have a sample of her pheromone signature on record. She'll be somewhere in the gardens. I'll track her down. Klikotoč. Tak, jasný, jdeme stopovat. Tak, musíme skenovat nějakou tu blbůstku, ale jak 8%, co to znamená? What the fuck? Ok, jdem skenovat nějak, jo? To bude dobrý. Duda, pipiri, pipiri. Jinak říkala jsem na ostatních streamech, nevím, jestli tady byl někdo, kdo sledoval Alenku, ale napadlo mě, že bychom zastreamovali Alenku. Dobře. Alenku, kterou jsme streamovali kdysi, tak před měsícem. Tomáš Bobiš, nazdar! To co... OK. To bouchne, co? No, tak nějak. Co teď s tím? Nic. Dobře. They see me rolling. Vzdálenost, co? Rychlost pohybu, nosnost. Dovoluje rychlý pohyb mezi dvěma horizontálními body. Jasně. Pak dík, neznámý letadlo, cení. Měj se krásně, skládej básně, pět. Pětku, jo? Show me what you got. Ježiš, to je roztomilý. Ok. Uí. Oh. To bude. Kamo, retarde. Natko. Oni ti dají předmět, který potřebuješ k tomu. Aby si někam přeskočila, kámo. A já přijdu, jo? A že haha, skočím, to bude sranda. Now I can find Ivy.
Jdeme hledat Ivy. 20%. 20, 17, 15, tak asi ne. Not today! 25, 27. Páni, toto roste. Kdyby to takhle vypadalo na mém bankovým účtě, určitě by se mi dařilo líp. Diddle, diddle, diddle. No, to bylo rostominy. Teď bude Poison Ivy. Jo, a teď se tam dostanu tamhle, jak jsme měli jít, jasný. Tady to sejmu, tak. Nicméně, hele, rehabe. Já potřebuju, aby mi někdo hlídal chat, jakož nemám úplně aktivní moderátory, tak potřebuji, aby mi to hlídalo, ok? Buď hodnej na lidi v chatu a určitě nějak chápeš, co tam banovat a co ne. Takže prosím tě, starý se mi o chat, ok? Buď tak hodnej. Hello there, hi. Bude zase hledací stream, pavouku. Určitě bychom mohli, protože já jsem tam nějak jakoby nepokračila. Takže bychom mohli. Já se randu. Hej kámo, buď hodnej, prosím. Já to nemůžu hlídat, já tady bojuju, tak mi to prosím pohlídej. OK? Šok a úcta. Dobře. Jo, v pohodě, nemáš zač. Lagy. Lagy by neměly být, když tak to refreshni. Ivy? My poor darlings. Yes, I know he's found us, but I won't let him hurt you. I'll kill him first. Ivy, I know Dr. Young mutated these plants to produce venom. Yes, and I heard it through the grapevine. The evil woman paid the price. I need you to help me create an antidote. Why should I? Let Joker have his fun. I'll enjoy watching you squirm. To je jako boss fight, mi chci říct, že tohle bude boss fight. Oh, jau, to muselo bolet, to mě tak mrzí. Every plant on this island will get the same unless you cooperate. There's a plant growing deep in Arkham Island. Only it can counter the effects of this Titan strain. Where do I find it? Oh, in Killer Croc's lair. You didn't think it would be easy, did you? Did you? Go back to your cell, or I'll be after you next. And I'll be waiting. No tak, já myslela, že jí zbijem. Pít zatahala za kytku. Oracle, I need to find a way into Killer Croc's lair. It's somewhere below Arkham Island. There's nothing on the system about where he's kept. I found a door near the Batcave, but it's shut tight. There's got to be another way in. I left guard Cash in the mansion. I'll see if he can shed some light on where Croc's. Co moje rostlina? Oh, to bylo zlý. Tak, Arkham je sídlo pro mus. Arkham je sídlo, to je zase někam úplně... Dobrý den, pryč prostě. Je to daleko. Hej, chcete si na mě dovolovat? OK. Dítě v pohodě, Ivy, no dítě jo. Taková krásná. A je docela jako zelená, mi připadá, že snědla něco špatného, nebo tak. A nevím, jestli to je jenom ku... Mně to tak připadá, nebo tak, ale... Počkej! Oh, můj bože, já to zvládla. A jdem. Show me what you got. Boom. To nesnáším, že tam chci někoho uzemnit, jo? A on přijde tady ten protiútok, na který musíš reagovat takovým pravým tlačítkem. Ale já to nestíhám, že třeba nebo takhle dělám nějaký kombo. A on prostě pak... Ne, to. Ne. Ne, a přesně to je ono. Dobrý. Tak. Oh. Pojď. Oh, můj bože, to nebylo těsný. Bang. Bang, bang, and you failed! To bylo všechno?
A mě musíte zkusit něco lepšího. Ne, dělám si srandu, tohle mi stačí, ok? Všichni víme, že to další neporazím, jo? Ale aspoň na vteřinu si zvýším ego, jakože něco dokážu, jo? Spolupracujte se mnou, ok? Tak. Já jsem teď tady ten owner tohohle ostrůvka. stream ze Saska teoreticky bychom mohli dát i večer. Když se jim bude chtít hledat nějaký ty blbosti a pokecat. Vidíme. Teďkom podle doby nejsem unavená odpoledne. Takže jsem toho chtěla využít, že teda budeme streamovat. Tak uvidíme, kdy mě zase přepadne. Tuhle výzvu můžou vidět pouze ti, co mají jiný pohled na svět. No tak já jsem takový magor, takže to bych mohla stihnout. Ne, no, zvládnout. Může se tady připevnit? Jo, jasně, tak tohle připevnění funguje, ale připevnění na to, to nefunguje, no jo. No jo, protože to dává smysl. Jo. Tak to není safe, jo? Není to safe? OK. Vynechal jsem jeden tvůj stream. Oh, šikovný. Hnedka, jak se to užívá. To já jsem Batman. Batman. Boom. Co jsme? Batmani! Co chceme? Nedopírky! Já přijdu. Co máme? Přehlídku. Já přijdu. Neříkejte mi, že to neznáte. A jednoho zesměšnil. Je to rebel. Jo, to je náš oblíbený film tady. Ještě pelíšky u nás jedeme. Zase malý lagy, to je na tvojí straně, protože ostatním se to neseká a mě ukazuje, že je všechno v pohodě. Nemám ztracený žádný snímky a stav streamu jde v pohodě, takže that's not my problem. Tak, chci tu pětku. My se dřív postaví určitě, viď? Oh shit, tohle bylo tak těsný. Asi bude na tvojí straně. Asi jo. Dobrý, když teď říkajte slovo lagy, ale... Já nevím. Ne, s těma zbraněma já tak nemám ráda. Ty tak OP proti mě. Ne. Já jsem si dělala srandu, já nechci nic těžšího. Ne. No tak. Ne. Come on. Plz. Aha, já to myslela. Ne, nemyslí to. Tak. Come on. Tak. Čekáš, že něco slovo stealth? Ne. Já jsem Batman. Já nebudu chodit ve stealthu. Já prostě přijdu a řeknu, hej, jsem Batman, tady mě máš prostě, jo, a umři. Bravo. Monsieur Pravo. Ne. Vidíš, oblakanou Ivy, jo, jasný, mrcha jedna. Frr, čičoj, čičoj. Víš, Batman neškoduje ze zálohy, ale zase. Cože, jaká mrcha? No je to mrcha! Show me what you got! Tady už jsme byli, co? Vidíš? Si neslyšíš, jak se směje? Hele, nechte mě, jo, a Batmana. My jsme dobrá dvojka, protože kombinace se mnou, jo, a jim, tak já řeknu, že kašleme na stealth, a kafuka fundeluka, jo, prostě nic nebude. Ale já prostě, protože chápeš, my se doplňujeme a on mi dá důležitý sebevědomí,
tak přijdu a řeknu, jo, dej mě sundat, kašli na stealth, prostě ukaž, co v tobě je. They'll soon be out of control. Looks like the plants are mutating further. To se zním z toho Hulka, ne? That pod appears to contain similar spores to the ones Ivy used to attack Gotham last year. Ještě jedno slovo, proč pojď se mi na výpověď. Popoj se, kámo. Umři. Au. Zničit lůz. Bum. Jak jsem měla reagovat na blázna, když jsem ničila klidku? Kámo, jsem Batman, nech mě bejt. Batman! Potem. 34 lidí, děkuji, že jste tady. Moc si toho vážím. Hele, tady je zase ta mrška. Pink. Pohodička. Tak. Au. Umři. Taková pěkná kytička. Ne, a. Wow. Skvěle krokové klopiť pozbírají výrůstky rostlin. Kašlem na to, jdem prostě tam. Koťoška. Ale tam je další. Moje kytky mi tady zavídala máma, tyjo. Kdyby mi, pokud máma nezalivala kytky, tak myslím, že tady umřou. Takže já a kytky asi nejsem s kamarády. Čau, Min. Pipipi, oh, zoubky. Kytka. Rádi jde zaměřit. Bum. Tady jsou kytičky. Vítej mezi moderátory, to zní jako Vaj. Kamo, Vaj je strašný korporátor. Prostě on je hrozný generál a ono se to nezdá, ale ona je strašně možná asi, ale ona strašně jakoby manipuluje. A on to úplně... Okay. Já doufám, že ty kytky, jakoby takhle se s nimi už nic dělat nemusí, že stačí, když je to takhle a pak to bude pohodě. Bum. Tak, máme hádanku. A to jsme co? To jsme chtěli. Tamhle někdo je. Život. Jsem nahoru. Můžu ti něco říct. Pověs mi to. Batmaník. Je můj kamarád. Kamarád taky rád. Víte, kala kytka má vyrůst na zahradě. Tak se stěhuju. Ale dám ti jednoduchý řešení. Neměj zahradu tak jako já. Easy. Boink, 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 boink. Jaká ona spomně, ale nečte. Čtu, ale nemám ti co na to odpovědět, prostě. Ok, nevím kam běžím vůbec. Když to úplně blbě, ale... Proč ne asi? To bych nebyla já. Jdeme. Ten počítač zlobí hlaky. Ho. Batman, Natka. Já bych to zahrady chci udělat golfové hřiště. Sounds pretty good. Golfové hřiště, hele. To jsme měli na chatě, když jsme měli chatu. Tak tam vždycky Strider vytvářel takovýhle v vozovkách blbůstky. Takže vytvářel po každý jiný jamky a tak.
A jako byla to docela sranda. Já myslím, že mi to moc nešlo, tak jako vždycky všechno, ale byla to sranda. Bavilo mě to určitě. Máš radši Mafii nebo Batmana? Těžko říct. Asi možná Mafii, ta je víc takový. Legendární. Máme být tady? Máme jít tam. OK. To jsem chtěla vidět. Vždycky tady je nějaký výpar, ale ne, to mě zabije. Jo, to že... OK. Hned po Babišovi. Jsem si vzpomněla. Na tu písničku. Wannabe. Pozdravuji N. S N se teďko moc nebavím, takže není úplně kdy. Ale jestli si vzpomenu, tak určitě. Až ráda školu. Nevadí mi. Nevadí mi asi. Tak nějak. Tak máš chodit do školy nebo pracovat, no tak prostě. Každý musí dělat něco. Ta kytka se mi nelíbí. Racha, až budu pracovat, půjdeme na Miracle of. OK. Okidoki. Jaké fanpage, jestli ano, co si o nich myslíš? Na Instagramu jsou. Jich celkem dost. Jo, je to roztobilý. Jo, tak to se určitě jako povedlo. Hej, já bych šel na golf net. Mě třeba víc baví, to se asi moc nepodobá, ale třeba mě víc baví šipky, nebo třeba biliár, nebo co je taky dobrý. To je taký hospodský, typický. To neznamená, že chodím do hospody, to já nechodím, ale my jsme jezdili na chatu, tak tam nebylo nic moc dělat a šipky jsme měli koupený doma. Někde určitě ležej, ale my jsme tady v novém bytě jsme nikde nepostavili, takže se chytne o ten kořen zase, že jo, já vůbec nevím, co tady mám dělat. Tam se chytni. Tak nic. Na Českomoravské rovnou jdem do golfy. Já vím. Šipky a biliáru jsou taky best. Yes. Máš ráda asi. Asi, asi myslíš. Harry Pottera. Jo, Harry Pottera teď jsem řešila, nebo neřešila, prostě čtu, nebo dočítám konečně ten Fénixův řád, jestli se nepletu, já nevím, kdo tu knížku mám. Mám v tašce asi. Chybí mi posledních 30 stran a pořád se k tomu nemůžu dokopat. Já nevím, co mám robit. Tam nemůžu skočit, jakože, ne. Já tu jsme přišli, ale. Ne. No ty zase vraští, no jo. Já nevím, kam mám jít. Chápeš. Jo, aha, jasný, pohodě. No comment, I guess. A tak dolů nemůžu. A tady je ten kořen, kámo. Hovorit po slovensky, neumím. To je mimo mě. Myslím, že jsme blbě. Tohle je nějaké video stream na tvoje narozeniny. Na moje narozeniny nevím, kde budu. Jestli budu doma, nebo jestli s někým pojedu. Jestli budu doma, tak rozhodně budu streamovat, aby mi nebylo smutno. Já tady narozeniny moc neřeším, ale zároveň prostě při nich jsem nerada sama, nebo jakože to se těžko vysvětlí. Já je nerada slavím. Ale prostě v tu chvíli nechce být sama asi. Je to divný. Vylez, tak bych potřeba na druhou stranu. Možná bych potřeba na druhou stranu. No sem? Sem zkusíme. Ale tak jako stream na dnesku by si mohla plánovat. Ne, žádnej donate nebude. Abe, opojď se. Dolítnu tam. Jsem Batman, musím tam dolítnout. Haha, no jo. Nazdar, kámoši. Ne? Nebudem? Tak nic, no. Je! Dobrý, tady už můžu být. Jdem je zbít? Nejdem. To jste vy. Ha. No to jo. Mohla by si nás přestat plést. Ale mohla... Co? Co jsem udělal? Like
window and grab the guy next to you. What? Так, а мам ник. С Аароном Кэшем. Tak je Aaron Cash. Dvaje. Taky jsem trošku řekla, jakože... Co jsem řekla? What? Co? Tak to raději rozvíjat. WTF, já si pustím záznam. Víš, to háj, když se mnou nechcete komunikovat. WTF, já si pustím záznam. Nazdar, kámoš. Kámo. Hovorí po slovensky. Ale tak jako stream na dneska by si mohla plánovat. Ne, žádný donate nebude. Aha, no tak to řeknu, že se přeřeknu, ne? Dobrý, já jsem retard, já se přeřekám. Furt. Tak to sorry. Myšlenkama jsem někde jinde, nechte mě dýchat. Jo. Jdeme někde nahoře? To asi těžko, ale tohle si označíme. I took a walk around my island. I passed by the penitentiary. Felt nauseous at the thought of the filth it contained. I looked out over the Gotham Bay, and in the distance I saw lights. No doubt boats bringing more filthy degenerates to my city. I swore again to protect her from this darkness. From this darkness. Not a bit old. Yeah. A teď nevím, s kým tady mám mluvit, kámo. Figured the worst was over. Zach Franklin. Hell are these things? Adam Cash. Vedle. Dobrý, v pohodě. What's the deal with the plant? What's the deal? Let me guess. Poison Ivy. She teamed up with Joker. Oh, páni, to je tak nečekaný. Is that I can stop the plants taking over the island, but... There's always a but, isn't there? Where do you keep Killer Croc? I found a door in the sewers, but it's sealed shut. That monster's got his own special cell. It's right below the transfer room back in intensive treatment. Elevator goes right down to an old sewer. You just drop meat down there every day or so and try to forget about it. It's locked off. More security than the Joker. You won't get in without the warden's permission. He has the code. Thanks, Cash. Stay here and do not go near the plants. They'll kill you. I didn't kill you. Dobré, máme tohle teda. Všechno do pětě pozbírej ty. No, to je kde? Nový cíl. Kde ošetřovna? Chodba. Řekom si archiv. Severní chodba kanceláře doktorky Youngové. Kanceláře doktorce chodba. Hlavní hala, jižní chodba, knihovna. Ventilační systém. Knihovna. To tady asi úplně nebude, takže tady odsud jdeme pryč. Když je tu spousta těch hádanek, ale to tady sbírat nebudeme, na to kašlem. Yeah. Boom. Já jsem retard. To mě docela uklidně, ale nepřijdu, že se k tomu prostě hodně lidi zabijou. Jo, mě taky jakože. Určitě jo. Dobrý, ale já teď nevím, jak se tady odsud dostat. Buuuut. A chytnu se, ne? Ne. Říkej přístup. Jak mám říkat přístup? Ne, jak mám získat ten přístup k tomu. Hear Croc's breathing. You take my advice. Run. He's fitted with a security collar, but that thing barely stings him.
Dobře. Plant came through the window and grabbed the guy next to me. I gotta get out of this place. Jo. Jasi. Takže jste nám řekli úplný prd. A jen kam máme jít? Ano, jak se tady odsud mám dostat? Exodus. To dneska vydal nový díl, ten z plnej failů, ale já jsem se na něj nestihla ještě podívat. Hele, tohle by se docela hodilo i teoreticky. No, ne. Co jsem nechtěla? Jsem nějak teda slyšela přístup. Než přístup, ok. Dobře. Kámo. Mut. Protože to vyplí, blbe. Kámo je inteligence. Tam taky nemůžeme. Tak buď, jak se tu odtud mám dostat, já nevím, jestli tam dokážu proskákat. Přeci. To nic není. Tak si zahrajeme na letadlo. No, tak ne. Solidně mi drby. Drby. Třeba zpátky, třeba na druhou stranu. Zkusíme tím jezdícím, tohle jezdící blbostí. Jas, dobrý. Bum. Ich. A jdem pryč. Můžete nějak rozhodovat, nebo jenom rychle hodnocení? Haha, vy jste moc náročný. Tak. Bank. Jdem pryč. Tak. Vzpomínáš tuten a šufánek? Ježíš, tuten, no tak. Co je do háje tuten? What does it mean? Tuten. Tak tam se tam. Však vezmu tu letým světým. Ne, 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 ne. Co teď mám dělat? To nevím. Arkham zápas. Zdravotní středisko. Ošetřovna, ano. Tam teď musíme. Výborně. Zjistili jsme, co máme dělat. Haha, yippie a jej. Tož jedu jakože, ne? To bylo výborné. Výborný doskok spíš. Výborný doskok, to bylo výborné odnocení. Tak. To jsme chtěli říct. Come on. Zelená je dobrá. Ne, není, já zelenou nemám ráda. Nahekuj to! Tak. Je ten Fortnite vedle. Tam spíš šlo o tom, že i kdyby to tady jakoby dali, víš co, i kdyby to prostě dali jakože na ten Battle Games, nebo jak se to jmenuje, tak OK, nebo že prostě kde to je, jenže oni to prostě dali ten stylem, jakože i lidi, co se to předobjednali na Steam, tak prostě si jenom říkáš, what? Nejdřív na Steamu si tam udělají největší reklamu a pak to stáhnou najednou, že s tím si bere moc prachu z toho. Tak halo. Druhá série, běž, běž. Battle Games, já nevím, jak se to jmenuje. Battle Shop, nevím. Dr. Crenshaw. Childhood. Oh, ever heard of romance, Doc? I don't give up the goods for free. You'll have to try harder. Epic Games. Didn't you hear me? You scratch my back, Doc, and, I won't have you wrapped in plastic and left in a gutter. Dobře. Subnautica, to je taky zvláštní hra, ale nikdy mě moc nezaujala. Ta byla zdarma teďka na tom Epic Store, ale... Not for me. Tak.
jsme chtěli. Teď zmizneme. Subnautika je top. Tam, kde jsme my, to je top. Obkrcal jsem ti strop. Bang, bang, bang. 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 Oh shit, to jak si tam ledně skočil. A počkej, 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 počkej. No tak, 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 funguj, funguj. Kamo, Batmane, funguj, prosím tě. Tak, děkuju, doraz ho. Tebe potřebuji omráčit. Ne, no tak, funguj. Ok, to se nepovedlo. No tak, funguj, výborně. Bang. Doraz ho! Ne! No tak, ty máš dorazit. Tak. Graficky schopnost přijde z atmosféra v pohodě, trošku se bojím na parotu. Zabugovaná hra glitchuje, ok. Možná počkám na pár pečů, až to nějak způsobem hrát, protože prostě... O, oh. No tak ty jsi taky blázen, on prostě Noxus má takovou uchylku, že prostě ve hrách jede prostě hardcore, jo. A já většinou hraju třeba na normal nebo na easy, abych se nad tím nemusela tak nervovat, protože jsem neschopná. Kor třeba nechápu lidi, kteří u hororových her si dají prostě nejtěžší obtížnost. Já bych prostě asi zesílala, protože... Vidělej, vidíš to? Ok, Tweedledum. To jsou taky ty z Alenky, ne? Tweedledum. Odstřelovač. Jo, takže musíme stealth? Nebo o co tam jde? Mhm. To je, když ho sundám. Hezky pěkně. Pojď, Batmane. Jo. Au. Tak nic. Čau, jami. Všichni nanesu vždy, protože leká, protože nevás možná na střední je prostě moc easy. Nic. Ještě pojď. Já většinou hraju taky z příběhovky. Mně spíš jde o to si užít tu příběhovku, nebo ten příběh. Než se s tím mazat. Já tam nedoletím, ale takhle tak... What the fuck? Asi nejde zabít. Tak ho nebudem zabít. Tamhle ten nápis, ne? Haha, no. Tak. Jo, chodím určitě potichu, aby nás ten odstřelovač neviděl, že je mi to úplně jasný. Come on. Oho. I tak ho to trefilo. Já bohužel nestěžuji si. Už jsem to měla, tak. Už tu máme hodinku, ty krásu. I don't believe you.
I can help you. Hmm. Nevím, si příběhu tady tak je dáno, proč to jsem nechtěla. Charakter postavy. Joker vlastností. Ne, tady není vysvětlený proč. Tell me why. Tak, ale potřebuje někam. Potřebuje na druhou stranu, jasně. Ale, dobrý, tak já to udělám takhle. Se divím, že ten odstřelovač nám se jakože nevidí třeba. No, už, už. Výborně. To jsi měla ještě kulka, hele. Jsem pryč. And you failed. Subnautiku nebudu asi točit. Říkám, že to není hra úplně pro mě. Zároveň samozřejmě chci streamovat něco, co bude bavit i vás, ale hlavně, aby to bavilo i mě. Přeci jen. Takže. Takže tak. Ať jsem se nelekla. I'm seeing seismic activity all over Arkham Island. You okay? Ivy's plans are taking hold. I've got to stop them before the entire island is under her control. Hmm. Bank. Se to rovnou prolezeme, nebudeme to řešit a půjdeme dál. Tady bude nějaká hádanka? Ne, čekala jsem hádanku. Tak ne, no. Tak už jsem moc náročná, fri. No tak. Když nejste nároční, tak to není sranda, šo? Mám to do života, buďte nároční. Ne, nedělejte to. Na kaši. Vůbec se někam jdu, ale vypadá to zajímavě. No jasný. Oh shit. Razor's just finishing his off now. Cool. Let's test him out. No! No, I'm still up! Mhm. Dobře. Potichu to otevří, ale brášku. Tak. Jo, to, že to spadlo na zem, to jako nikdo, jo, nesl... to byl omyl. Já jsem se nezvedala, to ne, jakože to já, teda nevypadla jsem, to přece nejsem já, že jo. To bouchne to, bouchne to. Cože máme dělat tady? Máme jenom projít, tak to rašnem. Ne? Jo, oh, nebo taky ne. Asi úplně ne. Hmm. Ztratil si ho. Oho, to mě nějak tak ani nemrzí. Tady to nejde dovnitř, ok, musíme najít někde, kde vypneme tu elektřinu. Když jsme je tady ztratili, tak aspoň můžeme. Potřeba, no tak tam asi úplně jsem nechtěla líst, no. Nebo chtěla? Něco si našel? Nic si nenašel, věř mi. Vůbec nic. Nikdo tady není. Je. Tohle musíme odbouchnout, správně, tohle je potřeba odbouchnout, ale to úplně nestihnu, když sem naběhnu, že jo. Ale vypadá to, že sem nejdou. Nebo jdou? Jdou, asi jdou, asi jdou! Asi jo! A všichni mají zbraně!
Jo, to asi nepůjde nějak jinak než potichu, co? Asi. No, zkusíme všechny taktiky, jo. Uvidíme, co se vyplatí nejvíc. Jo, tady umřu, ale těsně tady umřu. To bylo těsný, třeba to bude. No jo, tak sorry, no. Jdeme ještě jednou. To bude dobrý. To zvládneme. Proběhnu to tu jak netopejr. Duda. The Walking Dead, ano, budeme natáčet. Teď jsem se na natáčení nějak úplně jako vyprdla. Což bych měla napravit, rozhodně. Hranka na mnoho stran, ale někdo ji může vidět. Dobře. Tak zkusíme to vzít potichu. Ne, předtím já, jo. Která tady skočila před... Přesně takhle, no. Ups. Já jsem tam chtěla vyskočit na tu blbost, ale... Ale... Můžete to refreshnout? Teď to bude dobrý, teď je ztratíme. Oni jist nic netušit, a možná tušej. Trošku to tuší, možná. No, tak nějak. Jo, trošku to tušej, no. Asi. Zabohu. Tak je. No nic. Potichu. Nech ho. Já chtěla potichu, jo, ale prostě... I salute my fallen enemy. Zabij se. Zdravím Anet. Tak. Tam, kde jsme my, to je top. Obgrcal jsem ti strop. Jsem tady nezastavuji. Jsou pořádně se a natočím ještě uvidím pořád. Přitím nám ještě Residenta, to je fakt. Ten Infinite nejsou jakoby klasický, že jo, jako klasický Bioshock. Ale rozhodně jakoby cítím víc na ten Bioshock. Už chci dohrát toho Batmana, který jo, hrajeme už docela dlouho. A víš co, chci to už dohrát a dost bych se pustila do toho Bioshocku, nějak mám na něj chuť úplně. Takže, to je hezký, ale já bych potřeba třeba... Ale no tak. A ne, jak to mám dělat tiše, prostě. Jsem myslela, že na něj skočím teda. Jakoby, že jo, ten zvora tiši zabiju, ale prostě nevím, jak to mám udělat. Come on. Ještě nevím. Ještě chvíli zabere, je mi to jasný, no. O to je děkuju. Takhle jsem to chtěla, tak. What? Proč to křičí? What the fuck? Oni se mě jako všimli? Co? Co je srandu, ne? Yeah.
Everyone got a plan? We gotta find him or we're dead. You hear me? You hear me? Jako bojí se hezky, ale já se jí bojím víc jako oni mě. Batman, can you hear me? Show yourself! Show yourself, coward! Tak, dobře. No way the bat's coming here. No way. Front door's locked. Back door's locked and the roof is fine. Pardon, se soustředím. No, tak to jsme víte kde. Naser si, Jokere. Oni jsou hloupí, oni se nás nevšimnou. Haha, určitě. Joho. Ticho. Prostě umři. A nech mě žít. Tak, teď oni sem naběhnou, ale my tu nebudeme. Tak, haha. Chytrý, co? Běž, běž, brachu. Pohodě. Myslím, že uvidějí. No, necháme je obejít. Necháme, ať si tady chodí, ok. A já si jdu pro řízek. This building is ours. Joker said so. Tak, a můžeme pokračovat. No vidíte, jak to jde. Oh. Odejdi! Batmane! Come on! Tak jak to mám udělat? No jasný. Dobrý, sem nemůžu. Oblek? Až teď oběd? Určitě jsou lucky jak dva krepy. Já jsem za. Že to jako projdeme potichu, že je odlákám. A že jakoby tohle to všechno otevřeme. S tím, že oni po nás potom už nepůjdou.
Takhle nějak. Ale nějak, jako úplně se to nedaří, no. Prostě, to by nebyla natka, kdyby to fungovalo, že jo. Ohoho. No a jdi pryč. Tak. Dobrý. Pohodě. Jdem pryč. Nebudu tady. Jipí. Tak, jdem nahoru. Did anyone catch the game last night? To co je? Vata. Fuck. To co bylo? Batman! Du-du-du-du-du-du-du-du-du. Já jsem se lekla, že se mi grybnul celý počítač, víš co? Jakože... What the... What the fuck? Co to... Co to... Čau, Harley. Takhle, on to nevidělo od začátku, tak takhle to začínalo. Ale v rozdílu s tím, že to tady bylo prostě normální a že svázaný byl Joker a Batman byl jakoby místo Jokera. A my ty hrajeme za Jokera. No! To, proč máš na prstech injekce? No. Pohybujeme si do strany... Co? OK. Dobře. Tak to pardon. Tohle je strašně divný, jakože hrozně divný. Proč to žere krysu? Ne. Dobře, no. Co to bylo? Jdi pryč! Jdi pryč!
Je divný, když se mi líbí jeho postava. Jakože... Ne, dobře, Natko, uklidni se, kámo. Tohle se máš bát, ne, že by se ti to mělo líbit. Ne, dobrý, necháme to bejt, jo. Ahoj, jsem to novej. Tak to tě vítám tady u nás, streamujeme Batmana. A budeme streamovat rozhodně další hry. Pojď. Ale no tak. Mě to tam dovedlo. Now suffer. Dobře. Když chceš. Dobrý. No, teď nás to problikne. Myslím, ne? Tak nic. Pojďem. Ty píčo, kritický úder, ok. No, už nic. Ping. Ping. Pingringy. To je taky docela creepy tady ta panenka. Budeme rašovat. Jsem se řekla, že nás viděl. Hop. Vždycky víš, že se přemístíme, ne? To, co je tamhle zase, to ten... No tak. Come on. Teď bych tam asi moc nalezla. A to je ten skert, ne, jak se jmenuje ta postava. Nemůžu si pomenout. Scareface, ano, ale já myslím, ten strašák prostě. Já mu budu říkat strašák. Ne, jak se přesně jmenuje teď. Strašák, aha. Tak se jmenuje strašák. Strašák je hrozně zvláštní postava. Ale má hezký břicho. No comment asi radši. Jdem pryč a uděláme jump. Schováme se tu. Scarecrow. Dobrý, v pohodě, tohle bylo sakra těsný. Tak budeme se s tím hejbacím. Ono by se stačilo podívat jenom za ty objekty, které se třeba nehejbou, nebo něco takového. A jak to problikne, jednu chvíli jsme taky strašák, to je hustý. To se mi líbí. What are you, Batman? Chicken? Idiota, Natko. Soustřed se, Natko. Now madness takes you forever. Jipí, to já ráda. Šilenství se mnou. Scarecrow, ok. Ještě nám chybí dva předměty. V jaký části hry tak jsme? Cca. V polovině? Co? Hrál to tady někdo z vás? Ať víme tak přesně. Máš to mě tady mám, určitě. Bez toho by to nešlo. Bych nestihla číst chat a k tomu streamovat. Ale no tak. Za mě je to docela dost jakože potřebná výbava, řekně. V půlce přibližně. To je dobrý. Oblivion. Takže Batman hrál i můj táta. Že ho dost bavil. A jsem se dohrál i všechny ty
všechny ty ostatní. No, nejsem si jistá, ale pamatuju si přesně na tyhle scénky, kdy prostě Batman jakoby fakt má tady ty halušky. Tak to si úplně přesně pamatuju. Že to procházel a vždycky jsem si říkala, WTF, co to hraje? čau, Aduš. Jde to. Tak kam to jde. Já nevím, jestli sem vidí. Nevidí. OK. Počkáme, až se před to jde na to, na druhou stranu. Tak. Dobrý, jsme tu. Neslej se. Ty kouká nějak dlouho, ne? Aha, OK. A teď? Tohle je moc psycho na mě. Laja, zdravím. Jo, je to krásný, jakože líbí se mi to hodně. Zase to užívám, takový oddech, chápeš, je sobota, víkend. Lepší víkend si nedokážu představit. Come on. Dobrý, fuj, tak musím se soustředit, to je důležitý, chápeš. Tady ten záporák se docela líbí. To je takový vášní. Au, to bolí, co? No, co to zase je? No tak, já se tady zase budu stresovat u nějakého bose. 30 lidí, moc děkuji, že jste tady. Jej, o co jsem přišla? Ježišmarjo. Přišla si o hodinu a půl hry o tom, že jsem failila. Ne, pane, byly tam takový dva halkové, low-costový, jo. A ty jsem docela zvládla, víc než jsem si myslela. Byly podobný touhle a podle mě je to úplně stejný princip, akorát je to kostra, chápeš. Nehe, ale já nevím, jak proti tomu bojovat, protože tam byly dva a najednou jsem se jakoby přitom svezla. A jo, to myslela. Hit or miss. I guess they never miss, huh? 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 Au. Au. Come on, já ho musím dát. Co tohle? No, to nevypadá, že by šlo. Hele, do hlavy. OK. Dobře. Oh, OK, to šlo rychle, že jsem se sa. Jaj, pálí to. Jdem. Krosu to jak naběhne a sundá. Beres, jakože. A pak říkejte, že já musím ve steltu za Batmana. Come on. No tak. Buď hodný. Nech mě se postarat o ty malý šmejdy, jo? A pak si budeme hrát spolu, chceš? Do you wanna play with me? Da. Tak. Bang. Ještě tenhle. Odskoč. Tak. A teď si počkáme. Výborně. Tak poběž, pojď. Tak a pryč. Ej, easy. Bada bim bada boom. Hezky, pěkně. How are you doing this? Nazdar. You've ingested enough toxins to drive 10 men insane. What are you? Why fight it, Batman? You're as crazy as the rest of us. You need us as much as we need you.
Aha. Okay. The catacombs with enough fear gas to break the minds of everyone in Gotham for 100 years. Dobře, tak tohle bylo docela zajímavý. Tohle bylo docela good. A umožnit speciální kombo po dosažení 5 na místo. Aha, zajímavý. Příšerné, jasně. A navýšení hmotnosti, no to bude pomalejší, to nevím, jestli chceme. Dáme to na začátku. This. A bude. Taková roznožka. Bu. Tak. Kolik nám toho tady chybí? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nevím počítat. Tak. Co mi teď tady? Kudy tady do Betléma? Necený jsem smak, kde jsme přišli. Tudy správně, tak. Můžeme odskočit. Tam nic nebude, dobrý, jdem sem. Ano, pane Vašíšku, taky budeš komentovat. Vík, vík. To je plázen. Jdu, ahoj, zatím Tomáš. Tomáš. Ok. Chtěl bych říkat Tomášku. A ne, blbnu. Koukneme, jestli tam nenáste překvapení. Není tam překvapení. Ani hádanka. Je tady překvapení, tak. Harley Quinn. Okay. It's a name that puts a smile on my face. It makes me think there's someone here I can relate to. Someone who might like to hear my secrets. Really? Go on. Not here, my dear. Too many ears and eyes. Come back tonight. I'll be ready for you. Oh, shit, tak tohle je ústý. Mně se asi nejvíc líbí no s tím Jokerem. A zálí ty výslechy, no, tohle ty blbostky. A potom ještě s tou Ivy. Podle mě tohleto je nějaký easter egg nějakýho prostě tvůrce té hry. Většinou to takhle dávají do her, že většinou fotky a tak jsou tvůrců. Či náhodou zajímavý. Tak, ještě jsme se tam šli podívat, protože já bych to jinak proběhla, tyjo. Prd by jsme věděli. Jo, to si pamatuju. Tady jsme lezli minule tou šachtou, výtahou, akorát já jsem teď chytře z toho vylítla, že to tady budu obíhat jak krypel. Šakrýdek, brácho. Co to tam hrotíte? Já jsem šla blbě. Šla jsem blbě. Šup. A na zem. Pojď, pusť se. Batmane, buď hodný. Dobře, Batman nebude hodnej, zlobí. Pojď. Tak, teď se pustíš. Come on. Se mi nechce pustit už, dobrý. Superman. Upřímně Batman vs. Superman se mi ani nějak moc nelíbil za mě. Ten film nic moc takový. Nějak mě to ani nezaujalo. Kam pak vedeš? Nikam. Tak nívnu. 30 lidí, moc děkuji, že jste tady. Nicméně, my musíme tam. Jen kudy teď. No nemusíme? Musíme. Ta židle je jenom tak jako hej, posaď se, brácho. Uvolni se.
Kdy furt, kudy je tam chod? Tudy. Blbnu. Tam je zase panuje hrozný cringe. Se to nějak moc nelíbilo. Mně se líbil ten díl, jakože Batmana, obyčejného Batmana, který začíná tím, jak vykrádají tu banku a je tam Joker. Jo, Joker. No tak, je tam Joker a že jo, teď oni tam postupně se pozabije, že pak dostanou větší kus lupu, když prostě, se zabijou tam navzájem, že jo. No a pak tam zbyde jakoby jenom ten Joker, to se mi strašně líbilo, takový mindfuck game. Bylo hrozně super. Za mě byl nejlepší to mě spousta, samozřejmě ten rytíř. Se celkově jako série Batmanů jsem se na to pak koukala a dost mě to bavilo. Co budu hledám pavouky? Shit. V nich je stovka, ta je šílený úplně. Já jsem háčker, ukaž mi. Show me what you got. No tak, už to skoro mám. Tak. Výborně. Super, tak. A to myslím, že jsem to budu dělat. To se nepřeposlouchá, abych to je stream pravidelný. O, tak to jsem ráda, Jarčo, děkuju. Určitě tu uvítáme tváře, který se nebudou opakovat. No tak, kámo. Cože ten kritický úder? No tak. Funguj. No tak. Bum. Já to říkám třeba, ale ono mi nevěří. Nevěřím, protože to prostě já třeba svůj hlas nemám ráda. Fakt jako, že se mně přijde svůj, že můj hlas je jakoby strašně iritující. A kolikrát i na tom streamu jako mlčím, protože mi prostě nedojde, že se soustředím, víš, že prostě jakoby streamu a že bych měla něco kecat. A potom, když prostě potřebuji třeba ve fajtu, tak tolik nemluvím, tak si říkám, že to ty lidi ani jakože nemůže bavit. Víš co? Fuj, to bude nějaká hádanka, ne? Ne jo. To se divím. Ní. Tak nic. Nicméně, máme hodinu a půl, skoro 3/4. Takže dojdeme do nějakého safe bodu, botu, prej. A že to ukončím. No a zrovna jsme došli do nějakého botu, jasný. Mám moc revolouko. Do bodu. Zkusíme teda ještě chvilku. Pak to ukončíme. A tady je nahrávka, to jsme chtěli. To bylo v sebevražedním oddílu tohleto. Tady ta stvůra, pokud se nepletu, myslím. Tohle bylo velmi zajímavé. Danger keep out. To zní docela příjemně, jako že bychom se mohli stavit a pokecat a tak. A mám tady animačku. Titi. Too late, Batman. One step closer and this goes into the water. To je co? The cave will fill with your deepest, darkest nightmares, and you will never reach your precious venom roots. Co bojí sám? Don't do it, Crane. To bude ten kluk, že jo? No jasně, a teď nás sundá. Kámo.
další díry v pláštíku, ale on je neměl, až po nějakém fajtu se tam objevili. Super, no nic no. Tak to bylo... To bylo velmi naučné. Tak, co mi teď teda? Jasně. Přejem tam. Tak jdem. To bude nějaký fight, já to úplně cítím. Cítím to tu. Správně? Asi jo. Doufám, že jo. On nás bude chtít zabít. No jasně, on to říkal, že jo. Jdem pryč. Tady nás to drapne. Oracle, I'm heading into Croc's lair to collect the plant spores Ivy spoke about. He's in some kind of old sewer network. Send me the schematics, it's like a maze down here. There's nothing on record. Bruce, are you sure about this? No. Sounds like a suicide mission. I've got no choice. I've tuned the scanner to detect the spores required to make the antivenom. It'll lead me straight to them. What about Croc? Croc's just an animal. And animals just need traps and the right bait. I'll be fine. I'll contact you when I'm done. Dobře. Mám teda jako podbouchnout, nebo? Now's not the time. Not now. Now's not the time. These floating platforms will support me. But will also send sound wave. Not now. I'll need to move not as now. Slowly as possible. Teď? Now's not the time. Dobře. Tak what? OK. Já vidím jako, že odlákám. OK, ale... Dobře. Půjde potichoučku. Takhle potichoučku. Jo, nebudeme se ničeho bát. Dnesky pomaloučku. Stěžujeme si. Pokračujeme, tak. No jo. Já slyším. Slyším, že tady někde čeká. Co mám teď dělat teda? Teď? Ne? Bud? Já myslím, že ho teda odlákáme tím, že to jakoby odbouchneme. Feasting on your bones. Boží. OK. Není se čeho bát, to víš, jo. Tak. OK. Jdem dál. A teď to můžu odbouchnout? Chci udělat boom? Not now. Not now, okej, tak nic. Tady je to jako bludiště, ale fakt. Okej. Jdi pryč, jdi pryč! Tak, dobrý. Hele, to je to semínko, to potřebujeme. Šup. Proč jsi něco bouchala? Já nevím! Halach Akbar, jej! Čau Lukáši, máš se? These spores doufám, že se vede. Enough of the antivenom mold. I'm going to need to find more. Chceš jich víc, jo? Ale se hrozně nelíbí ta hudba, nebo jakože, you know. Ne. I can taste you already. Já nevím, odkud vyskočí. Tamhle. Dobrý. Ahoj, čau Sally. Hele, semínko. Plesk. Pojďme si dát semínko. No jo. Dej si. A tam se to něco nabíjí, to jako až to bude... Ho, ty otevíráš dveře, ty jsi hodnej. Takhle dámě otevřít dveře. No pan gentleman, nevím, co proti němu všichni máte. Pšt,
O co jsem přišla? Skoro o 2 hodiny streamu. S tím, že za chvilku budu končit až do hodin. Až to dělám, tak to blbost, tak to blbost, blbost, blbost. Dobrý. Tak. Mi právě spadnul Batman. Aha, spadlo to díky Honzovi, který něco evidentně zapnul. Ok, hold on. Nastavení. Já potřebuji vypnout jeho knihovnu. Come on. Ta knihovna by tady už být vidět neměla. Nice, ty jsi jasná. Já doufám, že se to jako uložilo nebo tak třeba. Aha, proč je pořád vidět jeho knihovna, i když by neměla. Jupi. Hold on. Vyřešíme to všechno. Jsem hrál Batmana. S bráchou, no. JDK. VR, ty krása. Jinak jak je, jde to, když mi to tady nezlobí. Come on, proč se tady ukazují hory, kdyby se to tady ukazovat nemělo? No tak. Proč mi to děláte? Mám Batmana Arkham Knight, pak mám Arkham Origins, ale nemám tady to Asylum. S tím, že to mají obě dvě moje sdílené knihovny. Má to sdílená knihovna jak táty, tak mýho spolužáka. Jo? A ten spolužák teďkon hraje s tím, že to nejde spustit, tak si snažím vypnout jeho knihovnu, ale nefunguje mi to tak, jak by mělo. A triggeruje mě to. Tak, zkusíme to úplně celý restartovat a uvidíme, co to udělá. Já to nechci procházet znovu tu část, jak tam na mě nabíhá. I don't like it. I don't like it. Aha, koukám, že mě teď s tím nefunguje jakože vůbec. Tak to je taky fajn. Už se to načítá. I přesto tady prostě. Tak máme smůlu teďkon asi. Asi to budu muset ukončit, ač nechtěně. Tak budu muset pač. Mně to nefunguje. Come on. Tak no, dobře, tak to necháme takhle, no. Takže, musím to ukončit. Nevím, jestli se nám to uložilo nebo neuložilo. Od nějakého automatického saveu určitě. Takže uvidíme, no, což bylo snad hned těsně předtím nějak. Takže, no, budeme to bezkratce muset dělat znova, ale nevadí. Já si stejně teď půjdu odpočinout.
A pak třeba večer můžeme dát hledání pavoučku, anebo třeba lolko, nebo tak. Ale teď si fakt půjdu odpočinout. Takže já vám děkuji, že jste tady byli. Moc se omlouvám, že to musím ukončit takhle, ale ono to jinak nejde ani. Takže tak. Moc děkuji, že jste tady byli. Já se tady s vámi rozloučím. A zatím, čus!